Ahoj, mé jméno je Wildenite a já vás tu vítám u úplně prvního dílu ze série na hru Medieval 2. Nebudeme hrát obyčejný Medieval, budeme hrát mod, který se jmenuje Stainless Steel. A tenhle mod je dobrý v tom, že přidává strašně moc fakcí. A strašně moc všeho, můžete hrát dokonce i za frakce, který uctívají jiný náboženství než křesťanství, což teda nešlo v normálním medievalu, ale tady to jde, můžete hrát za Moory, který jsou úplně skvělí a jsou to skvělí obchodníci. Ale já jsem se rozhodl, že pro tuto sérii budeme hrát Dány, protože Dánové, ačkoliv se to nezdá, mají strašně neskutečně obrovský řady vojáků a můžete mít neskutečně dobrou pěchotu a hlavně strašně různý druhy těch vojáků, který můžete naverbovat. I mají dobrou kavalerii celkem, takže to já mám rád, protože já hlavně hraju na koníky, protože když někoho přejedete kavalerii, pokud to nejsou spírmeni, nebo v češtině japa se to řekne. Myslím, že kopijníci, přesně tak, pokud kavalerii rozjedete kopijníky, tak spíš ty kopijníci zabijou vaše koně, ale jinak kavalerie je nejlepší na všechno. Tak a koukneme se, co tady máme za agenty, aby jsme se tu trošku... Máme tady celkem dobrýho kněze a koukneme, kolik tady máme katolíků v našich regionech. Máme vlastně 3 města, teda abych se opravil, určitě máme nějaký hrad. Tady máme město. My nemáme žádný hrad? Tak to je celkem špatný, protože hrady jsou důležitý, protože v nich se verbujou nejlepší vojáci, nebo verbujou, najímají, nebo cvičí. Hrady jsou od toho, abyste měli obrovský vojsko v téhle hře. Vesnice, města a obrovský metropole jsou dobrý od toho, abyste měli spoustu peněz. Vy můžete tady nastavovat daně, zatímco u hradu daně nastavovat nemůžete. Takže potřebujeme určitě nějaký hrad, ale já si absolutně nejsem jistý. Já hrad udělám z toho města, protože vy vždycky máte možnost udělat z toho hrad. Takže to je přesně to, co my teď uděláme. Tak, máme tady obchodníka, ten má docela... Ten má 3 penízky, což jsou symboly toho, jak je dobrý ten agent. Tady má 3 penízky, to znamená, že není moc dobrý, ale když ho postavíme sem, tak bude každý kolo vydělávat nějaký peníze. Tady máme špeha a první věc, co uděláme s vojákama, to nebudeme dělat ale v tomhle díle, ale v příštím, je to, že půjdeme zabrat nějaký norský vesnice a tady je hrad? Jo, protože tady jsou Nordi, což teda jsou docela silní, protože mají vojáky, který jsou podobný vikingům, dokonce mají huskarly, pokud se někdo zajímáte o takové věci. No a huskarlové jsou dobří, protože mají obrovský štít. A tím pokryjou úplně všechno. Tak, myslím, že diplomata tady nemáme, to není náš. Tady máme nějaký agenty, to je princezna, super. Rovnou půjdeme s Nordama vyjednávat. V náhledové fotce tohoto videa jsou obchodní vztahy, nebo něco takového jsem to nazval, protože vy s každou frakcí můžete uzavírat trade rights, což jsou vlastně práva na to, že spolu ty země budou obchodovat. A to je úplně super. A já si to vždycky ty země, se kterými mám ty práva, označuju tak, že po nich chci informace o mapě, protože potom budou vědět, kde oni jsou, kde mají města. A teď jim to nabídnu. A máme jim dát za to 240 florinů, za to, že nám dají ty informace, což samozřejmě uděláme. Takže my teď s nimi máme ty obchodní práva, plus nám ukázali, kde oni sídlí. A jak to vypadá, mají tady jeden hrad a jednu vesnici. Což je úplně super, protože to není nic moc, ale my potřebujeme aspoň jeden hrad. Ale já si nejsem jistý, kde ho udělat. Uděláme ho... Jo, já už jsem to tady nastavil vlastně. Tady je nejlepší místo na hrad, tak... Musíme nějakýho diplomata sehnat, protože potřebujeme zavírat strašně moc trade rights a... Hele, tady můžeme udělat diplomata. Tady to jsou města všechno, tady by měli diplomaté udělat. No, ale nemáme tam městskou halu v těchto dvou, jenom v tomhle, takže... Můžeme tady dát vyšší daně, ale jakož máme hodně budov, co ještě můžeme udělat, tak je dáme vysoký a je nám úplně jedno, že tam bude přibývat málo lidí. Tak, aby jsme byli hodně bohatí. To je důležitý. Hele, a tady máme, jo, takže tady dáme normální, aby nám rychle rostla populace, nebo dokonce nízký, aby nám rostla ještě rychlejš. Tohle ale teda bude hrát, super. A teď, co chcete stavět, záleží jenom na vás, jestli chcete bojovat, nebo vydělávat peníze, nebo vytvářet kulturu v tom městě, aby ty lidi byli šťastní. Co se mi na tomhle modu líbí, je, že to přidává tady ty logging campy, což jsou vlastně nějaký tábory, ve kterých se seká dřevo. A přidá to 5% bonus k veřejnému pořádku. Veřejný pořádek je dobrý v tom, že tady vám to ukazuje, jak ty lidi vlastně ten pořádek udržují, protože když jsou hodně velký daně, tak tady můžete vidět, že je minus 40% pořádku, ale jakož já tady mám hodně dobrýho generála, který
vlastně to dobře řídí to město, tak přidává 20%, plus teda ty vojáci, co tam jsou, tak přidávají 40%, takže to je super. A teď uděláme to, že postavíme určitě budovy na nějaký zisky, protože já mám rád obchod a já vždycky s každým uzavírám ty obchodní smlouvy a všechno. Takže postavíme prvé všechno, co dělám. Vždycky, co dělám, je to, že vždycky udělám farmy na začátku, protože pak populace roste rychlejš a když mám dostavěný všechny budovy, tak rovnou můžu postavit nebo vylepšit to město. Tak a teď budovy na obchod. Vy můžete postavit trhy nebo market. Já nevím, jak bych to přeložil do češtiny, ale určitě to každý pochopí. Market je možná i v češtině slovo, to potom zjistím. Ale to nám přidá vlastně, to nám rozšíří biznis, který máme v tom městě, aby se tam obchodovalo víc, takže ho postavíme. A já si vždycky dopředu dělám plány, protože já jsem docela člověk, co hodně vydělává peníze místo toho, aby bojoval, takže já si vždycky naplním tady tu lineu těma budovama, který budu stavět. Pak si uděláme kostel, ten zvýší vlastně štěstí lidí v tom městě. Uděláme bordel, myslím, že to je bordel. Tady v tomhle městě zase uděláme cesty, market a uděláme to úplně stejný, jako v minulém městě. A ještě tahle budova je vlastně budova na zpracování kůže a pomůže vám to vylepšit zbroje vašich vojáků, aby měli víc bodů, protože vy vždycky, když máte nějaký vojáka, tak tady má obranu 10, tyjo, to je docela dobrý, ale to je hodně dobrý teda na začátečního. Tyjo, tak to jsem si vybral správnou frakci, protože tohle jsou tak silní vojáci, dokonce 5 útoků. Tyjo, tak to je teda síla. A co tady, Němci, co mají za vojáky, to nezjistím. Hele, tak princezno, ty půjdeš objevovat svět, ty půjdeš normálně přes celou mapu, protože ty budeš uzavírat tolik smluv, že normálně ti z toho podepisování bude bolet ruka. Tak, hele, máme tu papeže, to jsem chtěl dát někam, kde je málo katolíků, sem. Všichni, ať jste katolíci a nikdo, ať mě neštve s tím, že je pohan. Tak, můžeme nějaký vojáky navrbovat, ale to s tím nebudeme, protože vlastně každý voják stojí nějaký peníze každý rok, protože když dáte skončit kolo, tak se odečte rok. A každý voják stojí třeba, nevím, 150 peněz, ten dobrý, ten špatný stojí třeba 60. Tady máte špatný lukostřelce, nerad to říkám, ale jsou úplně na nic, ale pořád jsou to lukostřelci. Takže aspoň něco. A tady, jak vidíme, máme nějaký rebelský město, to je super, protože to potom obsadíme. A to je dokonce hrad? Jo, to je hrad, takže tady z toho nebudeme dělat hrad. Protože tady ten hrad obsadíme a bude nám to fungovat jako hrad. Teď si budeme muset vystačit s tou milicí. Myslím, že to je milice, takový ty vojáci, co prostě ve vesnicích byli naverbovaní a měli to jako práci a neměli to jako profesi. Tak, postavíme tady úplně stejně věcí, ale uděláme rovnou větší daně, tady dáme, tak. Sice 1% lidí přichází, ale příští kolo budeme mít 11 000. Protože máme velký daně, tak. Myslím, že za tohle kolo už jsem udělal úplně všechno, ještě teda postavím jednu loď, protože s tím jedním diplomatem pojedeme strašně daleko. Teda poplaveme strašně daleko a bude uzavírat smlouvy úplně všude. A budeme strašně bohatý národ, i když máme jenom tady 3 městečka, zatímco Svatá říše Římská má úplně... To nemá moc taky co, já to nemám ještě objevený, ale tady má město a ty jsou strašně nebezpečný. Ty mají nejlepší pěchotu ve hře. Ale máme taky hodně dobrou pěchotu, takže to je úplně jedno. Můžeme, my dobijeme tenhle hrad a dobijeme tenhle a teoreticky na každém konci našeho území budeme mít hrad, což je důležitý, protože jak jsem říkal, tak v hradu jsou lepší vojáci. A to, co uděláme teď, je, že přepneme asi kolo, protože teď nemáme co udělat. Papeže se má, jo, všichni mají stejný vztah k papežovi, papež je důležitý v tom, že vlastně jednotí všechny národy a bojují proti zlu. A no, to je asi teda všechno, no. Uzavřeme určitě nějaký aliance, protože jakoby s tou Svatou říší římskou nebudu, protože to jsou zrádci, ty mají špatnou čest, nebo jak bych to řekl, špatnou morálku. A já to vím podle toho, že jsem to hrál víckrát tuhle hru a prostě vždycky tak skončilo, Francouzi taky. My uzavřeme alianci, jak tak přemýšlím, já to zjistím s kým, nebo já si to rozmyslím, ale rozmyslím se hodně dobře a teď dáme teda skončit kolo. Teď zatím nemáme objevený moc území, nemáme ani věže, ze kterých bychom pozorovali okolí, takže ty kola budou vážně rychlí, protože jinak třeba když máte objevený, když máte 50 měst, což teda jsem ještě nepodařilo, jak jsem měl maximálně 30, tak ty kola, když přepnete kolo nebo skončíte, tak to trvá pak 5 minut, protože sledujete pohyby všech zemí. Tak tady máme diplomata, mě zajímá, kolik má bodů. 2? To není hrozný, ale tady máme taky lodičku, aha. To jsem si nevšiml, tak tu ale propustíme.
protože to je zbytečných 150 florinů navíc. Prve pojedeme do Anglie a uzavřeme se Skotskem a Anglií smlouvu a už nemůžeme další diplomaty, to mě mrzí, nevadí, princezno, dělej co umíš, normálně jdi k ním, hele, já ji můžu přiženit k tomu, ale já ji teď potřebuji jako diplomata, takže odtud těch zase dáme. Potřebujeme ale informace o mapě a dáme jim, že uzavřeme obchodní smlouvu a oni chtějí 1560 florinů. Ne, tak já jim dám taky moje informace a dám jim 500, to je maximum, nebo 700. Tak, berte nebo nechte být. Jo, super. Takže tady máte svatobřeší římskou, kde má území. A to je naprosto dokonalý, protože já jsem to hrál a je to fakt strašně zábavná země a líbí se mi to. Hlavně teda vy ty města máte hrozně ve spustošeném stavu, protože oni jsou takový zaostalí a vy z nich můžete udělat úplný velmoce. A to je super. Tak, a teď můžete vidět, že vyděláváme z obchodu 513 florinů a čím víc budov na obchodu budeme stavět, tak tím víc peněz z obchodu budeme mít. A čím víc smlouv budeme uzavírat, tím víc peněz taky budeme mít. Což je moje oblíbený schéma téhle hry, protože já mám hrozně rád obchod. A ještě vám ukážu jednu strašně podstatnou věc. A to je to, vy když generálem, což tohle je král, teda jsem ho vystavil velkému nebezpečí, kdyby tady někdo byl v těch lesích. Když máte generála venku z města, tak může stavět věže, který slouží tak, že vidí okolo. Takže kdyby tady jela loď, kdyby tady plula loď, tak já bych ji viděl, místo toho, abych ji neviděl. Jestli tomu rozumíte, prostě kdyby tady ta věž nebyla, tak bych tady měl černo a neviděl bych tu. Prostě tu mlhu, to voden dává, nebo já to říkám jako lajdák, ale rozumíte tomu. Já bych si to rád udělal všude, ale já když vylezu těma generálama z měst, tak se sníží příjem, protože tam nebude někdo, kdo by kontroloval daně. A já můžu to dát na finanční politiku, tohle město, a princezna už nic nemůže. Takže diplomat je tady, ten pluje do Anglie, to je úplně jasný. A teď uděláme to, že špehem proskoumáme tady, co je? Tyjo, krásný hrad, ale je tam strašně moc vojsk. Já fakt ale potřebuji hrad, já si nebudu dělat žádný nepřátelé, já rovnou tady... Já potom půjdu zabrat tenhle hrad, protože já nevím, kolik tam jednotek, 5. A tady máme 4. My si vezmeme tyhle raidery, protože jsou hodně dobří, dáme do toho města, napravo. A tady naverbujeme ještě jednu milici a uvidíme, jak to dopadne. Vždyť tak prohraju, ale tohle je hrad rebelů, který nemá rád nikdo, protože to jsou pohani, kteří prostě se zbouřili proti systému. Jako ne, že bych byl kvůli tomu na ně nějak naštvaný jako osobně, já v reálu, ale... Jako všichni jsou na ně naštvaný, hlavně papež, protože to jsou pohani, no. Tady můžete vidět, že nějak se jim to nedaří konvertovat ty lidi, protože 7 jsou ortodoxní, 67% jsou katolický a 23% jsou pohani. A myslím, že pohani jsou ty, co věří ve starý bohy, ale já si absolutně nejsem jistý. Hlavně tady ty heretici, ty 2% teda, to jsou lidi, kteří nevěří na nic. A to jsou ty rebelové, ty mají vlastně lidi, kteří nevěří na nic. A já nevím, proč v tomhle hradu teda, jak to, že se jim tam nebouří lidi, ale to už nebudu řešit taky věci. Já jsem vám to fakt strašně vysvětlil a v příštím díle vám to vysvětlím ještě víc, protože je to úplně úžasná hra a já ji mám rád. A mám strašně rád středověk a tohle je úplně spojení všeho dobrýho na světě a vznikla tahle hra. A to je přímo pro mě dělané, já ji mám rád. A v příštím díle dobijeme, a to vám slibu, dobijeme tenhle hrad. Nebo Motel and Bailey. Já nevím, co to znamená, ale je to nějaký maličký hrad. A bude z toho pořádný hrad, až se to chopíme my. No, a tady je taky velký hrad. Já celý tenhle ostrov dobiju, to vám slibu, do 5. dílu určitě celý tenhle ostrov velký budu mít, protože budu vydělávat penízky a udělám strašně moc vojáků. A já vám děkuji, že jste se na tohle video koukli až do konce. Pokud se vám líbilo, tak mi tu nezapomeňte zanechat like a uvidíme se u dalšího videa.